Čus. Gar. Jak to jde ve škole? Normálně. Co se teď učíte? Matiku. Jde ti něco? Jasně, že je čtverec. A co o něm víš? Má všechny strany stejně velké. To je jako všechno, to toho moc nevíš teda. No to stačí. Jo, to stačí, jo. Čekaj, to řeknu paní učitelce. No. No, tak čus. Gar.